Tak a já tím pádem plynule navážu na další přednášku, která se jmenuje Nutnost přechodu na IPv6 a je to motivační přednáška, o kterou jsem byl požádán vlastně v rámci lucemburského setkání LUNOG minulý rok, kde se vlastně ptali, my bychom potřebovali nějakou přednášku o IPv6, jako abychom konečně přesvědčili ty operátory, že se tím skutečně mají zabývat. Tak já jsem tak přemýšlel, o čem bychom mohli mluvit, abychom teda někoho přesvědčili, kdo těch, řekněme, posledních 10 let odolával. Tak na začátku bych řekl, nemáme už vlastně dávno hotovo, teď to spuštění bylo přesně před 10 lety, tak 10 lety se nám to spustilo. Ty statistiky toho IPv6 provozu stále nějak tak rostou, tady je vidět graf, který prostě krásně jde pořád nahoru. Každý operační systém dneska IPv6 podporuje, není s tím žádný problém. No ale na druhou stranu většina lidí používá stále IPv4 a IPv6 je pořád chápán něco jako občan druhé kategorie, že prostě když IPv4 nefunguje, je to průšvih, ale když IPv6 nefunguje, tak se to řeší pouze v pracovní dny a když má ten člověk zrovna čas a nedělá nic jiného. A zároveň se taky nemůžeme bavit o IPv6 bez toho, abychom se bavili o IPv4, protože vlastně IPv4 a jeho nedostatek je důvod, proč vůbec řešíme IPv6. Takže u IPv4 ta budoucnost vůbec není růžová. Vlastně fáze vyčerpání nastala v roce 2012, kdy 12. září, jestli se nepletu, tak vlastně došlo k přidělení poslední IP adres ještě podle starých pravidel a od té chvíle vlastně veškeré IP adresy se přidělují pouze v omezeném množství k tomu, aby nějakou dobu vystačily. No a ta nějaká doba skončila v roce 2019, kdy vlastně došlo k vyčerpání té poslední zásoby 16 milionů adres. No a od té doby adresy prostě nejsou. Objevila se čekací listina a první zájemci o alokace, kteří dostanou teda 256 adres, tak se vlastně začali řadit do čekací listiny. Ta čekací listina, jak je vidět, tak po čase jako zmizela, protože došlo k zavření a vlastně obnovení zásob hodně zásob lirů, takže vlastně ta čekací listina dlouho nefungovala, ale jak vidíte, někdy na konci loňského roku, v listopadu 2021, došlo k něčemu, čemu já říkám druhá vlna čekací listiny a vidíte, že od té doby už se ta listina na nulu nevrátila a pravděpodobně se nikdy nevrátí. V tuhle chvíli jsou tam nějaké 900, vidím nahoře toho grafu, takže zhruba 900 členů RIPE NCC čeká na svůj příděl 256 IPv4 adres. 256 IPv4 adres, není skoro nic, jo, to ani pro nějakou vlastně jako instituci typu ČVUT není zdaleka dostatečné a přesto na to čekají už jako 900 lirů na to čeká nějakou dobu. Shodou okolností asi před 2 týdny jsem dostal zprávu z oddělení registrací RIPE NCC, že vlastně vyřídili poslední požadavek na IPv4 adresy z loňského roku. To znamená, že teprve teďka vlastně na začátku června oni přidělili adresy všem, kteří si požádali v loňském roce a teďka vlastně ti, co si požádali v letošním roce, tak čekají dalších několik měsíců. No a samozřejmě žádná predikce neexistuje, protože ty adresy se sice pořád vrací, ale v poměrně malé množství. No a teď je otázka, jako jestli teda vlastně to nemůžeme vyřešit nějak jinak. Takže otázka je, jestli třeba jako vlastně potřebujeme unikátní IPv4 adresu. A tahle otázka není tak jednoduchá, jak se zdá, protože internet se nějakým způsobem vyvinul a z té původní představy, že každá adresa bude veřejná, se vlastně po čase nějak jako poměrně zásadním způsobem ustoupilo. Takže v tuhle chvíli se dá říct, že jako domácí uživatel v zásadě jako veřejnou IP adresu unikátní nepotřebujete. Máme tady carrier gate, na který se vlastně přijímá jako standard. A carrier gate NAT se stále zdokonaluje, takže za stejné množství veřejných adres je možné dát stále víc a víc uživatelů. Pokud jste organizace, tak velice pravděpodobně veřejnou IPv4 adresu aspoň jednu potřebujete. Většina organizací má nějakou vlastní infrastrukturu, má nějaké vlastní VPNky a podobné věci a potřebuje obvykle ne jednu, ale několik IPv4 adres. Pokud jste třeba provozovatel housingu nebo virtuálních serverů, tak máte úplný problém, protože prostě nikdo si nekoupí virtuální server bez veřejné vlastní IPv4 adresy, takže každý váš zákazník znamená jednu IPv4 adresu nebo i několik adres takových. A tam samozřejmě ta cena těch IPv4 adres a jejich získání se docela negativně projevuje na
ceně té koncové služby, speciálně u těch virtuálních serverů, je ta služba celkem levná, takže vlastně to je poměrně signifikantní zásah. A samozřejmě pokud soutěžíte na volném trhu s někým, kdo těch adres spoustu má a může je dávat vlastně zdarma a může s tím růst, tak je to poměrně těžký, nerovný konkurenční boj. No a špatná zpráva je, že samotné zavedení IPv6 tenhle problém nevyřeší. Ten problém se vyřeší až tím, že IPv6 bude tak univerzálně dostupná a tak univerzálně používaná, že vlastně IPv4 adresy nikdo nebude potřebovat a budou se postupně vypínat. Ale to je jediné řešení, které se v tuto chvíli nabízí. Jediné, co můžeme udělat, je ty vzácné adresy pokud možno co nejvíc šetřit. To znamená, používat je skutečně jenom tam, kde je to nutné, a nepoužívat je tam, kde IPv6 se zdá jako funkční řešení. Takže prostě třeba přejít postupně s infrastrukturou na IPv6 only, to je jako řešení, které se zdá a nabízí. Ale možná by to ještě chtělo nějaké výhody, takže tady mám další motivační slide, který říká o tom, jaké můžou být výhody nasazení IPv6. Tak především za prvé je to neomezený růst. IPv6 je v podstatě to množství adres, které se přiděluje, a to množství adres, které je k dispozici, je navrženo tak, aby vás to v žádném případě neomezovalo. To znamená většinou z našeho pohledu, jakožto registru regionálního RIPNCC, když někdo požádá o IPv6 alokaci, dostane alokaci o DLC prefixu /29, tak vlastně už vlastně nikdy se znovu neozve, protože mu to vystačí na celý zbytek vlastně života většiny společností. A teprve, když je nějaká společnost hodně velká, pokud je hodně velká a je schopná to doložit, tak může dostat i kratší prefix. Jsou tam i extrémisti, kteří mají prefix /19, to znamená o 10 bitů víc, to znamená 1000x víc adres. A samozřejmě pokud, jediná příležitost je, že třeba někdo vyroste nečekaně a potřebuje nutně další prefixy, ale jako v porovnání s objemem práce s IPv4 je to vlastně zanedbatelný, ten růst je v zásadě neomezený. Další zajímavá věc pro ISP je, že vlastně nasazením IPv6 je možný snížit zátěž té technologie pro carrier-grade NAT. Carrier-grade NAT je sice řešení, které, jak jsem říkal, se neustále zdokonaluje, ale vyžaduje držení stavu o každé relaci a držení stavu je vždycky jako nákladná věc, speciálně čím víc se zrychlují rychlosti, tak, a protože se nám zrychlují rychlosti domácího připojení, tak vlastně se i ta cena té technologie na 6.4 a počet těch relací, které ty lidi dneska dělají, se nám prostě zvyšuje a tohle nám negativně ovlivňuje vlastně kvalitu služby a musíme investovat nové a nové peníze do CGN. A přitom ale spousta populárních služeb, jako třeba Google, jako třeba Facebook, je dostupná po IPv6, takže jenom nasazením IPv6 se vlastně část tohoto populárního provozu odkloní mimo ten carrier gate NAT a tím pádem vlastně může dojít k úspoře. Nemusíme si nutně ten carrier gate NAT kupovat až tak velký. Velmi palčivý problém souvisí se sdílením IP adres, protože samozřejmě někde je nějaká sdílená adresa, tam je možnost toho, že to někdo byť nevědomky zneužije a způsobí tím problémy ostatním, kteří tu samou adresu sdílejí. Takže například velký problém je geolokace, velký problém je block listing, to, že někdo nějakou adresu zabanuje a ona to je adresa NATu a kvůli tomu vlastně nefunguje služba i jiným uživatelům. A nebo rate limiting. Rate limiting je taky ohromný problém, kdy prostě třeba Google, pokud vím, tak když za jednu IP adresu strčíte nějakých víc než 300 uživatelů, tak Google začne náhodně ukazovat uživatelům kapču a potvrdit, že nejste robot, protože se bude domnívat, že z té adresy chodí příliš mnoho vyhledávacích požadavků. Jo? A tímhle tím způsobem se vlastně, to je vlastně dneska ten největší limit, který nám limituje, kolik lidí je možné schovat za jednu IP adresu. Není to technický limit té technologie, ale je to paradoxně limit toho, co Google povolí. A ostatní velcí hráči, se kterými se prostě těžko diskutuje. Další důležitá věc je data retention, která je u IPv6 jednodušší, protože u IPv4 dneska vždycky musíme mít nějaký ten NAT a tím pádem ta jedna adresa je sdílena mezi více uživateli a tím pádem musíme jako nějakým způsobem monitorovat přesně, která část té IP adresy patřila kterému uživateli, v který čas.
A to samozřejmě při nějakém netriviálním množství dat způsobuje netriviální množství dat, které se musí ukládat, a byť na to je nějaká kompenzace, kterou můžou ty ISP žádat, tak je přece jednodušší jako mít statické mapování, což IPv6 umožňuje. A pokud budete mapovat adresy staticky, tak prostě celé data retention může být jedna tabulka v Excelu, kde prostě bude prefix a k němu přiřazený identifikátor zákazníka. Až takhle jednoduché to může být, a tím pádem další jako výhoda, jakým způsobem to, proč IPv6 nasazovat, proč se o ní zajímat. No a v neposlední řadě velký problém u firem, korporátů, je v tom, že ty se dřív nebo později slučují a rozdělují a vydělují a dělají podobné transakce, a často dochází i k integraci IT řešení, které původně rostly nezávisle na sobě. No a ten zásadní problém je v tom, že když rostou dvě IT řešení nezávisle na sobě, tak můžete vzít jet na to, že v obou dvou bude existovat adresa 192.168.1.1 a v každé síti bude fungovat k něčemu jinému. A dokonce může dojít k tomu, že při té integraci budete chtít, aby ta 192.168.1.1 z jedné sítě komunikovala s adresou 192.168.1.1 z druhé sítě. A zjistíte, že to prostě je neřešitelný problém, který opět IPv6 elegantně eliminuje. Takže to je třeba i důvod, proč jako firma, která si řekne, že má firemní síť na privátních adresách a je s tímto nastavení spokojená, tak může říct, že vlastně tohle je nějaká výhoda, která v tom použití IPv6 stojí. Tak, řekněme, že jsem vás tímto přesvědčil a pojďme se podívat, jakým způsobem teda tu IPv6 nasazovat. Tak především je potřeba myslet na budoucnost. To znamená nenasazovat podle aktuálních potřeb, ale trošku se zamyslet, kam jako realisticky by mohla ta naše potřeba růst. Je dobré vždycky začít s adresním plánem, to je dobré i u IPv4, ale IPv6 tím, kolik těch adres je, tak je to klíčové, prostě nezazdít si ten adresní prostor nějakým úplně blbým prvním přidělením a pak zjistit, že vlastně mám nedostatek adres, ale jenom proto, že potřebuji přeadresovat, protože pokud budete mít špatný adresní plán a přijdete do RipeNCC, že byste chtěli víc IPv6 adres, protože sice máte jenom málo uživatelů, ale máte to špatně rozmyšlené, tak bohužel nové adresy nedostanete. Zase takhle liberální kolegové nejsou a prostě budou po vás chtít nějaké zdůvodnění, které dává smysl, proč prostě potřebujete víc než těch adres, kterých je fakt hodně. No a takže je dobré začít s adresním plánem, je dobré rozdělovat sítě podle funkcí, podle polohy, podle bezpečnostní politiky, je dobré nedělat velké sítě. Jestliže teďka máte jednu velkou síť, tak pravděpodobně není dobrý nápad tu IPv6 vymyslet tak, že bude mít taky jednu velkou síť, ale spíše dobré myslet na to, že teda možná jako až se zbavíme té čtyřky, tak tu velkou síť rozdělíme na malé, protože velká síť sebou nese spoustu zranitelností z fyzické vrstvy, které prostě fungují, nebo spojové vrstvy, které prostě fungují jak pro IPv4, tak pro IPv6. A které se sice dají nějakým způsobem zmírňovat prostřednictvím nejrůznějších opatření, třeba na switchích, ale nejjednodušší je se jim bránit prostě tak, že nepovolíte, aby si zařízení na sebe přímo viděli na spojové vrstvě, ale aby veškerý provoz procházel přes nějaké směrovače, kde je vlastně možné ten provoz nějakým způsobem regulovat a kontrolovat. No a v neposlední řadě je důležité, že když ten adresní plán s vámi navrhnete, tak ty adresy budou snadno zapamatovatelné, dokonce snadněji zapamatovatelné než IPv4 adresy, protože najednou ta IP adresa není tak dlouhá, protože v ní bude spousta nul, které se můžou vynechat, a hlavně ta adresa bude prostě logicky mapovaná podle toho, že tam bude nějaký pevný prefix, který máte pořád stejný, pak tam bude prostě číslo popu, to znamená, že budete vidět, že když to začíná nulou, tak to je v Praze, když to začíná 21, tak to je v Liberci, a podobně, takhle je třeba strukturovaná síť CESnetu. Pak následně bude nějaké další číslo, které bude třeba identifikátor zákazníka, pak bude identifikátor budovy, VLANy a tak podobně. Takže najednou ta dlouhá adresa, která se na první pohled zdá dlouhá a těžko zapamatovaná, bude naprosto logická, protože v ní budou jednotlivé komponenty, které budou dávat smysl. Zatímco v IPv4 kvůli tomu vyčerpání dneska už je běžné, že vlastně v jedné organizaci máme několik různých IPv4 sítí. A ty prefixy vlastně žádný smysl nedávají, protože na smysl
aby to mělo smysl, tak je potřeba nějaké adresy vynechat a na vynechávání volných míst v IPv4 si při dnešních cenách IPv4 adres nemůžeme dovolit. Rozhodně je dobrá věc použít nativní IPv6. Zahoďte představy s jakýmikoliv metodami přechodovými, které používají tunelování IPv6 prostřednictvím IPv4, protože pokud chceme v budoucnu IPv4 vypnout, tak nemá smysl zavádět IPv6 prostřednictvím IPv4, protože to znamená, že vlastně veškerou tu práci pak můžeme zahodit potom, co IPv4 vypneme. No a přechodový mechanismus pro IPv4 je rozhodně dobrý nápad, protože IPv4 pořád potřebujeme. Může to být dual stack, to je ten nejběžnější přechodový mechanismus, ale může to být samozřejmě třeba něco pokročilého, jako třeba NAT 6.4, DNS 6.4 nebo nějaké další metody. V každém případě takové, aby se co nejvíc IPv4 adres ušetřilo a aby se dal postupně vypínat bez narušení toho zbytku sítě. No. A vždycky, když mluvím takhle o IPv4, tak se dřív nebo později objeví někde komentář, jestli by vlastně nestačilo jenom rozšířit IPv4, jestli by nestačilo třeba místo těch čísel 0 až 255 tam dát 0 až 999, a tak já na to říkám, že vlastně i každá minimální úprava IPv4 znamená nekompatibilitu, že prostě není možné jakákoliv změna, protože vlastně internet funguje na principu dump core, smart edge, to znamená veškerá chytrosti na koncových bodech, a to jádro sítě vlastně jenom přehazuje ty pakety v zásadě bez nějaké inteligence velké, tak to taky znamená, že pokud chceme vyrobit nějaký nový protokol, to znamená všechny ty koncové body té sítě vlastně aktualizovat. No a když už budeme všechny koncové body aktualizovat, tak do nich můžeme dát IPv6 rovnou a nemusíme řešit nějaké jenom rozšířené IPv4 o více čísel, protože prostě by to znamenalo úplně stejnou nekompatibilitu. A stejný problém, že prostě ta stará IPv4 zařízení nebudou schopná pracovat s těma novými IPv4 zařízeními, ať je nazveme jakkoliv. No a pak je tady další věc, že prostě IPv6 řeší problémy, které v IPv4 řešené nejsou. Typicky třeba adresování veřejnými adresy domácí sítě. Prostě s tím se nepočítá. V době, kdy se zavedly domácí sítě, tak už vlastně IPv4 byla v takovém fázi vyčerpání, že nikdo nepřijel s tím, že by někdo doma měl veřejné IPv4 adresy. Takže vlastně vždycky se počítá s tím, že ten domácí router nebo modem, nebo jak to nazvete, má v sobě NAT a v domácnosti se používají privátní IPv4 adresy. A to samozřejmě je věc, kterou třeba IPv6 pomocí DHCP V6 Prefix Delegation umí řešit a v IPv4 nic obdobného není. A samozřejmě to přivádí nějakou komplikaci. No. Další argument, který lidi mají proti IPv6, je bezpečnost. A tady je potřeba říct, že není ani víc, ani méně bezpečný IPv6 proti IPv4. Prostě jsou to síťové protokoly, každé mají svoje vlastnosti, některé jsou jako bezpečnostními riziky, některé ne, ale v každém případě ani že je víc, ani že je méně, není platné tvrzení. Důležitá věc je, že všichni se děsí těch globálních adres, ale rozhodně to, že někde jsou globální adresy, tak to pouze umožňuje komunikaci, ale neznamená, že ta komunikace musí být povolena. Naopak, pokud někde nejsou globální adresy, nebo pokud se dokonce překrývají privátní adresy, jako je to u toho IPv4, tak je problém, že tam komunikace prostě není možná. No a samozřejmě, ale podpůrné protokoly IPv6 jsou jiné, třeba právě to ohlašování směrovačů a podobně. Ty podpůrné protokoly mají svoje zranitelnosti, takže vlastně se může stát, že v některých případech prostě IPv6 prohrává ten souboj v nějakém umezeném případě. Co my tady říkáme jako RipeNCC, já pracuji ve vzdělávacím oddělení, tak říkáme, že znalosti jsou nejlepší bezpečnostní nástroj a proto jsme rozšířili náš kurz, který jsme dělali face-to-face IPv6 security, taky do režimu e-learningu, kdy vlastně máme online platformu Moodle, kde si můžete sami bezplatně kdokoliv projít e-learningovým kurzem o IPv6 security, dozvědět se o všech možných útocích, obraně, mitigaci jejich, o tom, jak funguje IPsec a tak dál, takže bych vás teď tímto pozval na adresu academy.tribe.net pokud byste s náhodou se chtěli ještě jako ty svoje znalosti prokázat, tak máme pak i certifikační program, můžu vám o tom, když tak něco říct, kdyby vás to zajímalo, můžete získat certifikát uznávaný o tom, že jste experti na IPv6 bezpečnost. Budoucnost je IPv6 only v každém případě. IPv6, to, že je nasadíme, nám nevyřeší problém s nedostatkem IPv4 adres.
Vyřešení problému je až to, že vypneme IPv4, protože tím se nám ty adresy, které jsou nedostatkové, uvolní. No a ten další problém, který máme, je, že vlastně dneska se drtivá většina těch IPv6 nasazení je v režimu dual stack. A dual stack má takovou pro někoho příjemnou, pro někoho nepříjemnou vlastnost, že zakrývá problémy s IPv6. Takže ve spoustě míst se provozovatel sítě domnívá, že IPv6 funguje správně, ale ve skutečnosti nefunguje, protože je prostě překrytá funkčností IPv4, na kterou se vždycky přepne velice rychle. Dobrý nápad je začít s IPv6 only na privátní síti pro management. Dělal jsem to svého času takhle v Cessnetu, když jsem kupoval nějaké nové servery, protože třeba takové ty management rozhraní iDRAC nebo ILO bez problému fungují s IPv6 a není potřeba k ním zavádět IPv4. A pokud je to přístupné jenom přes VPN, tak pokud máte ve VPN IPv6, tak přece není potřeba, aby tam byla IPv4 adresa vůbec, protože když se to dostanete, vždycky připojíte k VPN a VPN vám prostě tu IPv6 dodá, i když jste někde na konci světa, kde je jenom IPv4. Další možnost, jak skutečně jako si tu IPv6 užít, je, že pokračujete se svou domácí sítí nebo kancelářskou sítí. To znamená, speciálně teďka, když máme dobu home office, tak je docela dobré si zkusit něco, jako tady já mám na té Omni, prostě síť, která nemá IPv6, IPv4 nativně má jenom IPv6 a IPv4 překládaně. A vyzkoušet to, jak to funguje. Já to takhle provozuju poslední, řekněme, 2 roky a v podstatě jako nemám s tím žádný problém, ale občas to od někud jako vyskočí a nějaké věci nepříjemně překvapí. Stále ještě, ale zlepšuje se to čím dál tím víc. A samozřejmě, když takovou věc uděláte, zjistíte, které věci nefungují, můžete na nich pracovat, můžete třeba při příští výměně hardwareu koupit takový, který problém mít nebude. No a na samotný závěr bych ještě řekl, pokud vás tohle nepřesvědčilo, tak tady mám graf ceny IPv4 adres, který teda už není tak tragický, jako když jsem tu přednášku dělal prvně, protože to tam takhle jako lezlo nade všechny meze, pak se ukázalo, že to stabilizovalo někdy kolem té ceny $50 za IP adresu. Ale $50 nejsou úplně malé peníze, většinou nekupujete jenom jednu adresu, kupujete jich víc. Takže a nedá se čekat, že by tohle bylo jako nějaké, že by se tohle nějak zlepšilo v dohledné budoucnosti. Taky další věc je, že žádný plán C není. Jestliže IPv6 je plán B, tak plán C prostě neexistuje. Máme IPv6 jako jediné známé řešení, jak prostě dál internet rozvíjet po tom, co nám jsme všechny IPv4 adresy vyčerpali. Už teď IPv6 funguje v obrovském měřítku, těch 40% Google znamená poměrně hodně zařízení, která umí IPv6. Ty plány na IPv6 only jsou poměrně velké, ať už je to od vlády Spojených států nebo od čínské vlády z obou konců světa. No a shodou okolností se někde na přelomu roku objevil i tahle ta věc, že vlastně Bílý dům zveřejňuje své nebo archivní webové stránky a nově zveřejňuje pouze po IPv6 a mají tam napsaný takový ten žlutý rámeček, že tohle jsou historická kopie stránek Bílého domu z doby prezidentství Billa Clintona. A tyhle ty stránky jsou dostupné pouze po IPv6. Problém je, že když nemáte IPv6, tak se nedozvíte, že ty stránky jsou dostupné pouze po IPv6, ale dozvíte se jenom tu chybu, že to prostě není dostupné. A nevíte, kde je problém. Tak, to je ode mě všechno a já se zeptám, máme-li nějaké otázky? OK, máme tady otázku technického rázu, jestli je možné zatáhnout závěsy napravo. Ano, budeme tady pod mě, ale zatáhneme, dobře. Jak donutit providera VPS přidělit aspoň /56? To je těžká otázka. Vpravo říkáte, že ano? Tak vpravo. Jak ho donutit? No, vysvětlete mu, k čemu to potřebujete. Vysvětlete mu, že to je v pořádku, že má nějaké, že to je v souladu s pravidly registrace adres. Ovšem, pokud je to LIR, teď se nám někdo schoval za závěsem. A pokud vám to nepovede, tak zrovna VPS jsou poměrně konkurenční prostředí, takže by neměl být takový velký problém najít nějakého jiného operátora. Ještě zopakuju pro stream, že slido.com, můžete pokládat dotazy a hashtag je IPv6 2022. Pokud nás sledujete na dálku.
Další dotaz tady máme. Existuje ještě nějaká aplikace, která na IPv6 only nefunguje? Dřív jsem mluvil o Skype, které používá Literalip a po IPv6 se spojí. Jaká je situace dnes? Střídavě oblačno. Co se týče mobilních zařízení, tak v podstatě není žádný problém, protože mobilní zařízení mají dvě řešení, do kterých v podstatě tlačí operátoři, protože mobilní operátoři mají rádi IPv6 only sítě, teda pokud nejsou v Česku zrovna. Takže mobilní operátoři, a protože mobilní operátoři mají poměrně silnou váhu na tom, co bude implementováno v mobilních telefonech, tak iPhony od 1. června 2016 nepřijímají do App Store žádnou aplikaci, která by nefungovala na IPv6 only síti. A Android zhruba od stejné doby má vlastně v tom operačním systému ten překladač, který vlastně zajistí IPv4 konektivitu i v případě, že ta síť, které je připojený IPv6 only na 6.4. Takže na mobilních zařízeních by dneska neměl být žádný problém s ničím. Co se týče desktopových klientů, tak tam naopak se výrobci softwaru operačních systémů brání nějakému systematičtějšímu řešení. To znamená, že v případě Windows, pokud se nepletu, tam ten překladač CLAT je, ale aktivuje se pouze při připojení USB dongle pro LTE nebo 5G nebo něco takového, ale nefunguje prostě pro připojení k Wi-Fi, která je IPv6 only. Takže v takovém případě prostě aplikace, které používají čtyřkový soket, to prostě fungovat nebudou. Co se týče macOS, tak u macOS je situace taková, že tam je vlastně mnoho jako vrstev v tom operačním systému, které vlastně detekují na 6.4 a jsou schopné si s tím poradit. Je tam algoritmus, který se jmenuje Happy Eyeballs 2.0, který umožňuje vlastně přepnout na IPv6 i v případě, že člověk zadá adresní literál, ale je to jenom s aplikacemi, které jsou napsány proti vysokoúrovním API, které nabízí ten operační systém macOS, takže typicky třeba Safari, ale třeba ne Google Chrome, protože Google Chrome nebo Firefox jsou prostě portabilní aplikace, které používají to minimum, ty Unixové nebo BSDčkové sokety, které jsou prostě pořád vlastně stejné. Takže tyhle aplikace, které tohle využívají, tak mají problém. Je to v tuhle chvíli problém třeba, nevím, Skypeu jsem neslyšel, ale nejčastěji si lidi stěžují na Spotify, desktopovou aplikaci. Tam se to má nahradit tou webovou aplikací, která samozřejmě normálně funguje. A pak samozřejmě VPNky a antiviry. VPNky hlavně, jako VPNkové řešení většinou používají prostě nízkoúrovňové síťové funkce a pokud VPNka otevře čtyřkový soket, tak prostě je to konec. Tak s jakými problémy se setkáváš při použití na 6.4, to je v podstatě, řekl bych, že jsem teďka odpověděl, to můžeme přeskočit. Je podle vás PD od ISP zlo při vědomí, že mě stále mění, že se mě stále mění prefix? To, že se stále mění prefix, je zlo, no, ale to je prostě, bohužel, je to i pro ty ISP, pro ty poskytovatele internetu vlastně jednodušší, protože výchozí nastavení těch velkých zařízení, která dělají třeba DHCP, je takové, že prostě přiděluje jednoduše radši nový prefix při každém novém sestavení spojení. No a pak jsou někteří extrémisti, jako třeba v Německu, kde jako to spojení jako natvrdo každých 24 hodin vypnou, aby tam se právě ta adresa změnila. A když chcete, aby se neměnila, tak musíte připlatit, protože je to způsob, jak jako to monetizovat trošku víc. Je nějaký pokrok v multihomingu a rychlém přechodu na adresy na záložního řešení? Je to v zásadě stejné pořád, to znamená, ano, rychlé přeadresování by mělo fungovat, je to vyřešeno teoreticky dobře, je potřeba vyměnit, byla tam nějaká změna v protokolu před zhruba 10 lety, ale je potřeba, aby tuhletu změnu prostě jako všichni akceptovali, což samozřejmě bude nějakou dobu trvat. Ale jinak jako, no, nejsem si jist, že by to někdo používal skutečně, takže to pořád taková věc. Ano, Radek Zajíc se používá doma. Nemohla by EU, kdyby někdo na kopu začít vyžadovat IPv6 u providerů? No, mohla, ale obávám se, jak to pomůže. Jako obvykle, někdy si nepřejete regulaci, protože může dopadnout mnohem hůř, než byste čekali, může to v řešení být nakonec horší než ten problém.
Měnící se IPv6 prefix je považován za škodlivý. Ano, to říká komunita, ale operátoři to ignorují. Dobře. Názor je, že domácí uživatel nepotřebuje veřejnou adresu, je sporný. Má-li se zbavit centralizovaných služeb, použije PPP, potřebují. Ano, to je pravda. To je pravda samozřejmě, no. Ale kolik takových uživatelů je? Drtivá většina uživatelů tohleto neřeší. Jaké adresy ve VPN bez veřejné? No šestkové, normálně veřejné šestkové. Proč ne? Není důvod používat jiné, když máte šestku VPN, veřejné šestkové. Tak, už jsme trošku přetáhli. Aha, jak se kladou dotazy? Tak já to ještě zopakuju jednou. Takže na slido.com a hashtag akce je IPv6 2022, bez nějakých mezer, pomlček, ničeho. To znamená IPv6 2022. Bohužel to dneska vyšlo. Máme spoustu akcí dnešní den, kdy se všichni oslavují těch 10 let, takže akce IPv6, IPv6 je už obsazená, tak to je jiná akce. Jestli píšete dotazy tam, tak tam se to neuvidíme. K vyžadování, tady píše Ládě Ružička, Digitální Česko vyžaduje IPv6 v práci, na to všichni kašlou. No, ano, tak a smajlík zamračený a to je přesně to. Tak jo, já bych to tímto ukončil. Samozřejmě můžete pokládat dotazy i dál, případně do nějaké diskuze, která tady nastane na konci toho dne, když se sbíráme postupně a bude to zajímavé téma k diskuzi. Ale teď bych v každém případě poděkoval za pozornost